Estetická chirurgie je obor, kde nejde o život. Díky bohu za to. Ale ty klientky, které podstupují tu plasticko-chirurgickou operaci, tak takzvaně vrací do života. Nebo jim vrací komfort životní, vrací jim sebevědomí. A to je strašně důležitá role té estetické chirurgie. Vždycky mě bavilo pracovat rukama a spojit tu krásu a tu estetiku té estetické a plastické chirurgie s tím uměním té chirurgie všeobecný pro mě byl vždycky ideál. Plastický a všeobecní chirurgii se věnuju, bude to už 8 let. Já se snažím být co největším univerzálem a nabídnout pro svoje klienty nejširší škálu zákroků. A proto rád bych se specializoval na operace prsu, ať už augmentace, redukce, modelace, ale v mém portfoliu najdete i klasičnější operace, jako jsou například liposukce či menší zákroky na obličeji, ať už se bavíme o operaci horních či dolních víček. Názor širší společnosti na plastickou chirurgii býval velice přezíravý. To znamená, že bylo to něco, co není potřeba v rámci medicíny a lidé k tomu tak přistupovali. Ale díky bohu tenhle ten pohled se dneska již mění a ta nezastupitelná role i estetické chirurgie se projevuje čím dál tím víc v těch běžných životech. Ta kvalita toho života je nesrovnatelná. Oni naberou sebevědomí, rozkvetou po té operaci většinou. A to dodané sebevědomí samozřejmě mění každodenní aspekty těch jejich životů. To znamená, že oni si více věří, jsou sebevědomější a to jim v tom životě strašně pomáhá. Co se týče plastické chirurgie, což je vlastně nástavba a daleko širší pojem než chirurgie estetická, tak ta vždycky měla nezastupitelnou hodnotu v rámci i širší medicíny. Ať už se bavíme o rekonstrukcích prsu pro onkologické pacientky po ablacích, nebo rekonstrukcí větších tkáňových celků po autonehodách, defektech u pacientů s velkými ztrátovými poraněními kůže například. Ale i chirurgie ruky, a to taková běžná poranění, jako jsou poranění nervů či šlach v rámci chirurgie ruky. Spokojený pacient dělá spokojeného lékaře. A proto samozřejmě radost z výsledku je potom i radost a odměna za moji práci, asi ta největší.